přijde-li náhodný divák do městské sportovní haly, ve které se právě hraje florbal, nepřipadá mu na tom vůbec nic divného. Vždyť tento sport se v hostinném hraje prakticky od chvíle, co byla městská sportovní hala postavena. Malý údiv na jeho tváři se snad objeví v okamžiku, když zmíněný návštěvník pozná, že hráči jsou velmi mladí, zřejmě ještě školáci, a to snad dokonce žáci prvního stupně základní školy. Přesto je hráčské nasazení vysoké a bouřlivá je i divácká kulisa. I když se pozorný divák brzy dočká vysvětlení z úst odborníka, přesto si dovolím alespoň trochu situaci přiblížit. Ve sportovní hale se totiž dva dny po sobě konal první velikonoční turnaj ve florbale pro žáky základní školy Karla Klíče v Hostinném. První den byl určen pro žáky prvního stupně a druhý den spolu již přes celé hřiště hráli žáci druhého stupně. Zajímá, že na to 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 z
Závěrečný tanec vítězů nad pohárem i dortem od paní Beránkové uzavřel první turnajový den, ale hned další den se opět bojovalo. Turnaj sice ještě probíhá, ale zkusme ho již trochu zrekapitulovat společně s panem učitelem Jiřím Vlčkem, který se svými kolegy tuto záležitost připravil. Byl to první velikonoční turnaj ve florbale, který vyústil z toho, že se nám podařilo otevřít školní kroužky florbalu, které si myslím, že úspěšně se zatím rozjeli. Máme tam i míčové hry, takže od první do třetí třídy můžou chodit děti na míčové hry, které je všeobecná průprava. Potom máme čtvrtou, pátou třídu. Malí děcka, který si vychováváme dál, který s florbalem začínají, a potom máme družstvo kluků a družstvo holek. A my neměli jenom tréninky, tak nás napadlo pro ně udělat tady ten velikonoční turnaj, aby si mohli taky o něco zahrát a trošku si to užít, ten florbal. Protože myslím si, že v téhleté době florbal v Hostýnem je opravdu populární, podařilo se nám ho tady ve škole spopularizovat, takže proto jsme tady dneska byli. Tak já bych chtěl moc poděkovat za pomoc paní učitelce Dobijášové v první řadě, protože ta mi strašně moc pomohla, nebo nám byla to týmová práce. Dále určitě musíme poděkovat vedení za to, že nám pomohli udělat tento turnaj. Myslím si, že se to opravdu povedlo, jak včera ten první stupeň, tak dneska druhý stupeň. A musím určitě moc poděkovat dětem, protože dneska ta atmosféra i včera byla opravdu fantastická. Co se týká týmu, který hráli, tak i publikum, opravdu chvíle mašla z toho husí kůže, takže myslím si, že se to moc povedlo. Děkuju všem. Moc rád bych pozval všechny děti, kteří k nám na kroužky ještě nechodí a líbilo se jim to, zaujalo je to tady. Takže v pondělí od 3 do 4 hodin máme kroužek chlapců, což je druhý stupeň. V úterý máme od 2 do 3 malé děti míčové a pohybové hry, to je taková pohybová průprava, aby nám neseděli furt jenom u počítačů a trošku se hýbali. Takže to je první, třetí třída a potom od 3 do 4 je trénink děvčat, 6. až 9. třída. Potom ve čtvrtek nám ještě chybí první stupeň, 4. a 5. třída, které chodí od 2 do 3. Tréninky se konají v tělocvičně gymnázia. Moc rádi vás tam všechny uvidíme, potkáme, zahrajeme si hezky florbal a určitě uvidíte, že vám mezi náma bude moc dobře. Děkuju. Třetí místo, určitě sami užijte a tušíte krásný krizí osmívá s vámi.
druhé místo, prohrané v finále, přesto velký úspěch. Děláme! Tak, já doufám, že teda někdo neříkne, že při první stát vyžrala jedna rodina z Osinného, ale je to tak, zvítězila 9.